dnešního videa. My jsme vám na Instagramu slíbili haul z CAčka, respektive vy sami jste si ho odhlasovali, jo? Takže jsme tady s Mírou dneska. Ano. Ty jsi úplně nehybnej takový. No, protože já jsem... Ano. Já jsem lehce snížen. Musíme mít kameru tak, aby prostě jsme byli vidět celý tamhle vzadic, protože vám budeme ukazovat celý outfit, takže Míra se tam teďko nevejde, jo, jak jsem víš. Každopádně, my jsme byli po roce konečně nakupovat. Míra se na to strašně moc těšil. Já jsem si to hrozně užil. Ano, to je vůj. No. Já už jsem se navnadil v tom Unihobby. A no právě, to jsem se normálně lítal jak motorová myš, to bylo fu, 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 to bylo super. Míra má totiž strašně rád CAčko a hodně mu tam ty věci sedějí. A teda musím říct, že tentokrát jsme byli v Budějovicích nakupovat. Já bych řekla, že jsem ti poradila docela pěkný kousky. Dneska jsme zrovna dávali na Instagram post a všem se to líbilo, co máš na sobě, že jsi frajer, no. A já teda musím říct taky, že to mi to fakt sedí, to CAčko, že to je hezký. Jo, ale mně se to taky jako líbilo. Ještě trošičku to potřebuju dopilovat, nějaký doplňky a jiný, lehce jiný kalhoty. A ještě jsme se stavili v Deichmannu a tam jsme se taky něco pořídili, takže to vám taky ukážeme. Takže dneska to bude z CAčka z Deichmanna. Budeme tedy testovat tyhle ty dva obchody, které jsou poměrně levný, dostupný po celé České republice, takže žádný cla, žádná pošta, nic takového. Koukneme se na to, co tam mají, co jsme si vybrali my. Prosím vás, video není sponzorovaný. Začni teda tím, co máš na sobě teda ty, co jsi vybrala jako domácí. My jsme takhle, já bych možná ještě to zase přiblížím a co řeknu. My jsme tam vybrali dva typy oblečení, jedno takový domácí, na obyčejní nošení, na ven, já nevím, blablabla, že jo, tady ty věci a potom takový elegantnější, takže tak, předávám slovo. Tohle z toho, jak jistě vidíte, je to ležérnější, to je to na ven, na takovou tu lítačku, jak se říká. No, no hele, je to v podstatě... A můžeš se pohybovat i když té kameře, jo? Ale bacha nedupe, jak ano. Se hejbe ten je to v podstatě hezký bílý tričko s letním vzorem. No a potom tmavě modrý teplákový kraťasy s nějakým tadyhlenc malým nažehleným nějakým číslem. S kapsama hezký, pohodlný. Ku podivu, tohle je velikost S, ale sedí mi to krásně. A tričko... Bylo to CAčko, má větší velikosti. Má to já potom na to taky jako zavedu řeč, protože já tady takhle se kouknu. Jako je fakt, že to CAčko je trochu větší a já když tam nenakupuju 34, pokud nemají 34 a ještě takovou tu jakoby mladší kolekci, která je uší, tak jsem úplně bez šance se tam vybrat velikost, jo? Ale mě tam sedí S-ko, M-ko. Spíš M-ko na vršek a S-ko na kraťasy. No pozor, mě tam S-ko, M-ko, ale mám něco i L-ko, něco takže L-ko. Ono záleží na střihu. Ten materiál těch triček teďko, oni tam mají totiž biobavlnu, to je dobrý ano, říct. Ano, je to hrozně lehoučký. Mají příjemný materiál, honkej. Takový tenoučký, ale je to úplně dělá. A ceny, řekni. 175 Kč za tričko a 250 Kč za kraťasy. Tak a přátelé, co já vám teda ukážu, tak je tohle tričko, to tam stojí 125 Kč a za 125 Kč tam mají spoustu těchto vzorů, jo. Což mi přijde úplně super, protože mají tam třešničky, jahůdky, kytičky, samozřejmě já vám to ukážu, spoustu kytiček. Velmi příjemný bavlněný triko, podle mě vypadá super takhle jenom k džínám, k teniskám, no prostě podle mě je perfektní. Jak jsem avizovala, další tričko s takovýmhle hezkým jahůdkovým vzorem, černý teda. Mně se to strašně líbilo, protože jak říkám, já to nosím na doma, nosím to na nákup, na výlety, vlastně pořád teďko ty trička, takže mě se to velmi hodí. Strašně moc příjemný, zase 125 Kč, je to bavlna s elastanem. Máme tady další tričko, mně se právě strašně líbila tahleta mint zelená s kytičkama. Znáte mě, kytičky, to je moje, sem se to hodí, takže já když si potom sednu na gauč, tak s ním splynu a Míra mě nemůže najít, což je velmi pozitivní občas. Na mě směje za kamerou. No každopádně fakt tohle tričko je taky super. Všechny ty trička, jak jsem říkala, tak mají materiál bavlna 95%, 5% elastanu, takže jsou strašně příjemný. Máme teda v 34, což je asi XS-ko. Jinak já jsem tady právě ještě nechala na všem cedulky, akorát jsem to vyžehlila, tak to budu muset pak vyprát, ale právě proto, abych vám mohla říct, čeho to je. A ta biobavlna má tuším, koukně se, je to ono, viď? Má tyhle ty zelený takhle cedulky, jo? Takže pokud byste se nebyli jistý, tak na to můžete mrknout. Můj druhý domácí outfit je krásný M-kový šedý tepláky, zase biobavlna a tady ten z toho bílý tričko, opět biobavlna, to tričko je velikost M, tepláky taky velikost M. Je to trošku dražší než to první, tohle to stálo 250 Kč, to první stálo 175 Kč, ale je krásný, hezký, příjemný materiál, je trošku tlustší než to první, takže je takový jako podzimnější. Cože?
nebo jarnější. Já jsem věděl, že se chytíme. Ale tak celý ten outfit je takový podzimnější, protože jsou tam tepláky, nejsou to kraťasy. Já tepláky v létě beru trošku jako svoji potupu, takže je nenosím až do října. Takový pohodlný outfit, no. Úplně jsem se zasek, já jsem se kouknul. Jsem se kouknul na ten Peťas. Právě Peťas se tu převlíká a já jsem se takhle jako jenom sklopil zrak. A úplně jsem se zasek, no. Takže abych to shrnul, jsem... Když se jako stává, když se slečuje, že se chlapi zaseknou. Přesně tak, no. Jsem celý takovej přírodní... Seš? Z přírodní bavlny. To už jsem to, že jsem už teda rozmazávej. A já jdu do outfitu číslo 3. Přátelé, další tričko se tady s Mírou střídáme. A tohleto je teda bílý, zase má na sobě kytičky, jak vidíte. Moc hezký, takový pastelový vzor. Opět, třeba by se mi to líbilo se světlejma džínama a s nějakou mikinou. Tady je taková pudrová růžová. Já jsem se z H&M právě objednávala pudrově růžovou mikču, mám i pudrově růžový tenisky. Takže na nějaký výlet si myslím, že to bude úplně ideální. No. Teda Míra říkala, že už si žádný kytičkovaný trika pořizovat nemám, viď? No. Ale mně se to strašně líbí a mimochodem ty se teďko zrovna taky obýkáš další kytičkovaný, jo. Takže on mi sice říká, že už se nemám posílat kytičky, ale jemu se to taky líbí. Tak a můj kytičkový outfit, já mám rád tadyhle ty velký kytky. Já jsem měl na loňskou sezónu letní stejný tričko, ale takový světlejší šedý. Že máš velký taková, tělo, tak velký kytky. No, tohle je taková modrošedá, já tyhle ty kytky mám rád, no. A jako na tobě se mi taky, já jsem takový čmeláček, takový tlustej, furt jenom jako brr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 r
Tohle je tričko je ve velikosti L, takže já jsem, jak jsem říkal, jsem od SK až po LK, proč říkám od SK, ukazuju takhle to ne, jsem jako od SK až po XLko. A já si, že to si se splat party. Jo, stojí 250 korun, stejně jako to předešlý, a pozor, tyhle ty tepláčky stojí 398 korun, stejně jako ty šedý, u těch jsem to zapomněl říct. A ještě bych dodal, že zase prostě biobavlna. Mně se teda to, mně se to moc líbí, pojď takhle ještě trošku blíž. Mně se moc líbí, jak jsou sladěný teda ty kytky právě s těma teplákama, jako no, takhle hezky ladí. No, přesně no, tak. To se mi líbí moc. A takhle to ladí taky. Tak, já jdu za váma s dalším tričkem, to už je poslední, nesrkej. Co to udělala schválit? To už je úplně poslední zkvětované kolekce tričko tady. A u tohohle černího se mi ale moc líbil právě zase ten pastelový vzor těch kytiček, protože je tady taková lila, modrá, bílá, taková mintová. Fakt se mi strašně tohle triko líbilo, jo. Zase jsem si říkala, já mám i černý kraťásky, černý tenisky. No a poslední tričko, tohle mi teda vybral Míra, jo. Takže hlasujte v komentářích a hlasujte lajkama, jestli se vám tohle triko líbí nebo ne. Je to teda takovýhle světle modrý tričko. A mně se moc líbilo, že to tady má takhle, nevím, jestli to vidíte, výšivku, takovou tu křížkovou, což je teda moc pěkný. A tady je napsáno OK bye, tak jako nevím, co tím chtěla říct. Co se tím chtěla říct, že jsi mi vybral zrovna tohle tričko, že tam je napsáno OK bye? A to si čtu já, takže... No, no právě. Tak když budeš mít plný zuby, tak se tak to mám oblíknout. Stačí ukázat jako takhle. Aha, dobře. Tohle tričko teda teď jsem koukala, stálo 175. Tak, a máme tady první venkovní outfit, tohle už samozřejmě není na doma, protože jsou to džínové šortky ve velikosti, myslím si, že je to M-ko, že jo? Ne, 32 je to. 32 jo? No, 32. Aha, tak to jo. A stojí teda 698 korun, ale jsou hezký, myslím si, že jsou i kvalitní. Že se nebudou nějak jako vytahovat nic, že jsou opravdu hezký, jsou takový slim, takže mi krásně obepínají mé svalnaté nohy. Proč zatínáš ruce? Jo, aha. Jo, takže mi... A co máš toho zupíka na tričku? No a tohle, ten zupík. Zupík. Sevnap to je taky stráčka, ale to jsem si koupil loni před prvním tím uzavřením, před lockdownem. Takže tohle už asi ne to. No, máš kámoše na televizi. Jo, Hradskové, já to jsou hrozný. Vohřvanci. A... Tohle to je teda už jako z loňský kolekce, takže to už asi neseženete. Je to ve velikosti L, cena byla okolo 250 korun a já jsem to ale koupil ve slevě, protože já jsem takovej jakoby skrblík, já jsem takovej šetřivej. Přátelé, jdeme na tílka a na kraťásky, protože to mají v CAčku taky opravdu super. Já jsem se vybrala tři tílka tohoto střihu, dvě květovaný a jedno teda takhle pudrově růžový a potom ještě tři takový s krajkou, takže to vám ukážu. No a tyhle kraťásky, ty jsou teda bombastický, ty mám ještě v tmavě modrý a brala jsem si 34, ty stojí teda 450 korun, ale zase bavlna s elastanem, takže úplně výborně, musím říct, teda seděj.
A tílko stojí 125 korun a zase je to taky teda bavlna s elastanem. Takhle vám to ještě ukážu zezadu ty kraťasy. Fakt jsou moc hezký. Dobře sedějí i v pase, což u mě teda nebejvá úplně pravidlem. Tady už se dostáváme do takové ležérně elegantní sféry, bych tak nějak řekl. Protože tu máme košile. A košile je elegantní. Košile je lněná, takovýhle modrý, řekl bych až poměnkový barvě. Velikosti S, jo. No, jako tak vidíte, no, od SK až po L-ko. Takže ve velikosti S 80% toho lnu, tady tam spíšou na cedulce, je vyrobeno ekologicky šetrnou formou v Evropské unii, takže to nemuselo putovat přes celý svět jako avokáda, který si mnozí dáváme k snídani. Teda spíš dáváte, protože já to k snídani nežeru. Ale je takhle hezká, bude si myslím, že příjemně chladit, protože len, jak jsem se doslechl, prý chladí v létě, takže to bude úplně super. Čel jsem ti to v očích, když to říkala. Jo, tak to. Jo, takže když si potom takhle krásně ohrnu rukávy, já nechci, protože on se mačká, jo, takže tady ten zabitopit a nemusela znova žehlit. Ale když si potom ohrnu rukávy, tak to bude úplně super do Chorvatska, kam se letos chystáme, viď? Ano. K tomu mám tady ty kraťásky, které jsou ve velikosti 34, ku podivu, protože tam to byly 32. No tak tohle to jsou 34. No právě, no, a to stojí 550 korun. Pozor, tady jsem ještě neřekl, že stojí taky 550 korun. Jdeme na další tílko a tohle tílko jsem vám v podstatě ukazovala ve stejném vzoru to tričko. Strašně moc se mi líbí, opravdu je nádherné, je kombinace tým mint se světlemodrou, s pudrově růžovou a s bílou, je fakt krásná. Takže jestli máte rádi kytičky, tak 100% do toho CAčka na tohleto koukněte, protože je to ta biobavlna s elastanem za 125 korun, výborně to sedí, je to příjemný. Já opravdu s těmito basic kousky z toho CAčka, co se týká těch triček, tak mám hodně dobrou zkušenost. Vlastně to s těma třešněma už mám druhý, jo, takže je stejný. Takže fakt jako super a i mi psali holky, mimochodem to musím říct, že jsme tam potkali docela dost lidí, viď? V CAčku v jednom druhým a říkala mi slečna, co tam právě pracuje, že hodně tady těch triček s těma třešněma prodávají, takže se to asi dost líbí. No. Poslední dílko tohoto střihu, který vám ukážu, tak je toto bílý s růžovými kytičkama. To mi ze všech třech připadá asi nejhorší, protože je takový nejvíc jakoby průhledný. Jo. Takový tenčí je, ale zase ne úplně moc, to nemůžu říct, mám pod tím tělovou podprsenku, takže to je asi v pohodě. Takhle zase ty světlý kraťásky k tomu a můžete dát bílý tenisky, nějakou mikču, růžový tenisky, cokoliv vás napadne. Jak jsem avizovala, ještě tady mám tři žebrovaný tílka a druhý kraťásky, vzala jsem teda ještě takhle tmavě modrý, zase ve 34, stály 450 korun a jsou zase z tý nějaký certifikovaný tady biobavlny, když to má tu zelenou vysačku kulatou, tak je to právě dobrý i pro životní prostředí, což se mi jako líbí, že v tom CAčku takhle se na to taky vrhli. Takže kraťásky úplně super, ty sedějí nádherně, no a ty tílečka, ty se mi taky moc líbí, tohle je taková úplně jako světlou lince modrá. No a tohle to už je naprostá elegance. Jo, mám tady nádherné sako lněné. Můžu si i vytáhnout rukávy, ale oni se hrozně mačkají, takže já nevím, jestli to chci pro vás. Ten len se mačká, no. On se totiž ani moc jako nežehlí, on se vlastně nosí tak jako ležérně zmačkaný. Přesně tak, ale jenže se to nelíbí jako. Já jsem to vyžhlela, aby to bylo na to video vyžehlený, no. Jo, takže tohle to je prostě nádherný sáčko. K tomu jsem si pořídil takovýhle látkový kalhoty, jak se tomu říká, tý látce? No tohle jsou normálně asi plátěný, ne? Jo, takže, no jasně, plátěný. Plátěný kalhoty, tmavě modrý. Hezký. A k tomu mám z Deichmanna, já si je zuju, abych vám je mohl ukázat. Krásný. Já, se zul. Takovýhle krásný mokasínky. Já jsem je prvně nechtěl, Peťa mě do nich tak trošku jakoby uvrtala. Ale jsem nakonec rád, že jsem si je koupil. Mám je... trošku, ty se dost jako brání, ale říkal jsi, bránil že to je hrozný, že tohle nosit nebudeš. Jo, je, tak padlo tam jako pár takovýchhle slov, no. Jsou ve velikosti 43, stály tuším 599 korun, byly ve slevě a jsou fakt hezký a musím říct, že teda hřejou. Nevím, jestli je to tím, že byly teďkom na topení, když jsme si je myli a aby uschly. To bude možná tím vy. My jsme si je myli, jo. No ne, takhle, tak Peťa je mila. Jo. Ale tak jako my jsme pár, že jo? Jo, jasně, dobře, pravda. No a k tomu takovýhle nádherný sáčko je velikost 52, ještě teďkom nevím, nejsem si jistý, tady ten z ty krovky vzadu, ty se... To se musí odstřihnout, no, abych mohl jako krovkovat. A aby se mohl lítat, no. A kalhotky, no. Kalhoty stojí. Kalhotky. Krteček a kalhotky. Kalhotky. Tak a já doplňuji ceny. Sako stálo 998 a kalhoty stály 550 korun. Celkový dojem
K nezaplacení. K nezaplacení, protože v podstatě, vemte si, že takovýhle, jo, a tričko teda, obyčejný bílý tričko, to tam stálo tuším nějakých do 200, to teďkom abych nekecal, ale tak to mají všude a mají tam několik střihů, jo. Ale když to vemu 200, 1200 plus 500, to je 1700 plus botičky, 2300 a takovýhle štramák, jo. To si myslím, že je dobrý, ne? Jo, je to co? Super. Co? Za 2300 a můžu se jít vdávat. Můžu v podstatě jako dělat vdávat, cokoliv. Jo. Můžu se jít vdávat, ale co to je za problém? Jo, jinak jsou příjemný, strečový, netlačí na kulách. No a já přicházím s dalším tílkem, tentokrát opět v mint zelený, žebrovaný tílko s kraječkou. Mně se právě strašně moc tyhle tílka líbějí i třeba pod sako. Já to tady ukazuju jenom takhle, abyste viděli ty kousky. Samozřejmě tohle úplně nebudou kombinace, které bych převážně nosila. Ale když si k tomu třeba vezmete světlý džíny, vidím úplně světle modrý džíny, nějaký třeba pastelový sako a tenisky bílý, tak to bude nádherný, nebo bílý sako, nebo třeba i bílý džíny. Fakt si myslím, že to bude vypadat krásně. Zase cena stejná, 125 korun, velmi příjemný je. No a poslední tílko, který vám ukážu, tak je takhle světlou lince růžový, zase stejná cena, stejný matroš, tady to žebrovaný, moc pěkný, fakt moc pěkný, příjemný tílečka tady to. A pokud by se vám ta předešlá kombinace zdála až moc divoká, tak tady máme něco usedlejšího a to jsou hnědý kalhoty v takových zemitých tónech. To je ideální na podzim, ale i teď na jaro. Není to úplně letní barva, ale to nevadí. Já jsem myslel dopředu a koupil jsem si to teď na konec jara a začátek podzima. Kalhoty tady ty byly trošičku dražší než ty první. Tyhle stojí 798 korun a je to velikost zase 34 asi, jo, ono tady není úplně psan. Je to taky ten biomateriál a opět k tomu mám sáčko, teď jsem si tady takhle ohrnul rukávy, ale může to být i normálně. Ale to je zase z loňský kolekce, nebo snad už dokonce předloňský, ale já si myslím, že takovýhle klasický modrý sako, volnočasový, ležérní, jako se ženete v cáčku vždycky. Teďkom ale pozor, teďkom přitvrdíme, teďkom to bude prudká elegance. Pánové, radím vám, zavřete svý manželky někam, protože až tohle to uvidí, půjdou na vlak směr Jižní Čechy. A je to tady. Tohle je můj zlatý hřeb tohoto večera. Mně se tohle to hrozně líbí. Šel jsem okolo něj, říkal jsem si, a jako dobrý, já jsem si totiž vyhlídnul to lněný sako a říkám si, hele, tohle musím ukázat Peť. A šli jsme tam, já jsem si ho vyzkoušel a říkám, no to je krásný, to si musí vzít. A pak nám obou zrak sjel na stojan, kde bylo tadyhle sto, jo, krásná vestička a takovýhle kalhoty, k tomu tadyhle ta bílá košile. Já půjdu blíž, abyste to krásně viděli. Nádherná bílá košile s takovým vzorem, lemem, já nevím, jak to říct, to je, co to je za vzor, takový kostičky jsou tam, ale takováhle krásná kombinace, bez ta kalhoty, je tam takový nádherný vzor, taková jemňoučká kostička, černá a v tom jsou takový lehce hnědý, taková moka, nebo jak bych to nazval, tu ty tečky. Ta látka má takový lehce kostičkovaný vzor, já nevím, co to je za látku, nebo co to je za vzor, má to nějaký odborný jméno? Já si myslím, že to má ne. Ne, no, takže košile, co nemá jméno, a má takovýhle krásný... To je ta kavárna. No právě. Hipsterská. Protože jsem hipster. Můžeš tam dát za 5 kg toast. No. Takže můžete mít buď to za 5 kg coast, anebo, nebo takovouhle krásnou košili. Coast. Toast. Máte takovýhle hezký ohrnutý rukávy, když byste si to chtěli vyhrnout. Tam tak to ukážu zblízka, abych vás neochudil o tenhle ten nádherný pohled. Já jsem to doplnil hnědým opaskem, samozřejmě hnědé hodinky, no a jak jinak než... hnědé boty, samozřejmě budu mít teda i ponožky, jo, ale to jsem teďkom jako neřešil. Tohle ti fakt sluší strašně, no. Tohle je boží. Je to fakt jako krásný, mně se to taky hrozně líbí, no. No a já jdu teďko taky už na takovou elegantnější vlnu a co bych vám chtěla ukázat, tak není vlna, ale bavlna. A je to tahle ta halenka, která má nádherný takový vyšívaný madejrovej límec. Zase já jsem si k tomu nechala ty kraťasy, jo, ale vzala bych si to k čínám, k nějakým slaměným sandálkům, k lodičkám, slaměná kabelka. Je to zase velikost 34 a stála 498 korun. Jediný co, je velmi příjemná, ale je taková tenčí, takže rozhodně trošičku průhledná, musíte pod to mít tělovou podprsenku. No a já bych vám chtěla ukázat tenhle komplet bavlněnej, zase madejrovej, nádherný. Je to teda velikost 34, ty kraťasy jsou mi malinko větší, takže jsem to ohrnula v pase a musím utáhnout tu gumu, to teda 100%.
protože malinko volnější to tady ještě je, ono fakt to CAčko, to je právě můj problém, jo, že já bych si tam vybrala nějaký o dost víc elegantní kousky, ale právě ještě v té elegantnější klasické modě se mi zdá, že ty velikosti mají ještě o kousek větší a já v tom fakt strašně plavu, takže já musím spíš takovýhle a tu 34 ještě si to nechat upravit, no, ale zase materiál úžasný, 100% bavlna, 498 korun stojí ten top a 498 korun stojí teda ty kraťásky. Já vám to ukážu ještě takhle víc zblízka, abyste viděli ty výšivky. Je to zase takovej ten křížkovej steh, takový to křížkový vyšívání. No a já jdu za vámi taky s předposledním modelem a musím říct, že mě se strašně líbila tahle ta džínová šatovka. Já už teda jednu mám, tu mám tuším z HMK, ale tahle ta v CAčku s těma vyšívanýma kytičkama je úplně boží. Fakt boží. Zase, jak říkám, není to úplně elegantní kousek, to je jasný, protože už jsme si to vysvětlili, to tam na mě moc není velikostně. A bohužel teda je to 34, ale podívejte se, je to fakt teda ale hodně velký tohle, jo. Cena 550 korun, což mě právě za tu šatovku připadá relativně málo, protože jinde bývají o dost dražší a je to 100% bavlna. Ale já jsem si říkala, že si ji vezmu, přestože mi je větší, protože to dám ke švadleně. Já totiž tady mám v Hradci strašně šikovnou švadlenu a takže když mi to prostě veme takhle, tak si myslím, koukejte, že to bude úplně v pohodě, jo? Že prostě se to maličko stáhne vzadu. A předposlední kousek je tady ta klasická poměnková košile. Klasický materiál, klasický střih, jako tam asi nevím úplně víc, co k tomu říct. 398 korun a je ve velikosti M. No a s tímto lukem párovým bychom se s vámi rozloučili pomalu. No a co bych já k tomu řekla, já mám teda na sobě tyhle ty překrásné šatičky, které jsou kombinací jednak madeiry a jednak takový lehonký letní látky s modrýma právě poměnkama, jsou fakt úžasný. Je to velikost 34 a stále 798 korun. No a co no a můj poslední outfit jsou tyhle ty lněný kalhoty, béžový nebo světlý, no, co to je za barvu? Béžová, ne? Tohle je béžová. Abych pravdu řekl, nejsem o nich úplně přesvědčen, byl jsem do nich taky uvrtán, a na rozdíl od těch mokasínů jsem si na ně ještě nezvyk. Ale myslím si, že třeba v nějaký jiný konvent nebo takový víc ležernější, když si třeba tohle to jako trošku rozepnu a tohle to ohrnu. Ne. Tohle to je nejhorší, když chlapům tady z toho lezou ty chlupy. Tak ne, já nemám takovýhle chlupy, aby mi to dostalo. No tak, tak si to rozepněli, tady máš to rozepnout, máš tady chlupy. No, tak to se dá ovlit. Hele, já teda nevím, ale mně to připadá opravdu hezký na léto. Je to lněný, je to takový chlapy. Jo, na léto to asi bude hezký, no. A je to strašně příjemný, jo. A můžu si tohle potom ohrnout? Potom jo, ale teď to stejně budu ještě prát. Protože já jsem to neprala právě kvůli tomu, aby se nám to mohli ukázat, protože venku prší, tak by to neuschnulo. Takže stejně to budu prát, než si to vezmem. Ale koukněte se, jak to vypadá třeba hezky k sobě, jo? Takhle šatičky a ty máš teda to lněný. Mně se to líbí. Jo, jako je to příjemný, musím říct, že to je příjemný. Jako. A to jsem vám ještě chtěla ukázat. Já jsem si pořídila v Deichmannu k tomu tyhle boty. A ty jsou teda boží. Koukněte se na ně, jo. Nádherný jsou. Takovýhle, jakoby na korku, sandálky. Pak jsem si pořídila ještě tyhle. To jsou takový pudrově růžový balerinky, které se zapínají kolem kotníku. Taky moc hezký. Cenu si úplně nepamatuju. Já vám když tak dám dolů odkazy, pokusím se dohledat to na e-shopu, ale pořizovala jsem si je normálně v prodejně. Ty ceny asi budou stejné, takže můžete dojít do prodejny Deichmann případně. A vím, že tyhle ty tam měly ve vícero barvách, ale mně se právě líbila tahle ta pudrově růžová. No a potom poslední úlovek z Deichmanna, to jsou tyhle ty mokasíny černý se zlatou sponou. Oni jsou takový jako hodně elegantní, možná na někoho až trošku usedlí, ale mně se tento styl moc líbí. Vy jste viděli outfit už na Instagramu, takže třeba právě k nějakému jednoduchému tričku, košili, džínám, saku, kabelce, tyhle ty boty mě se moc líbí. Přátelé, naše milování, to je pro dnešek teda úplně všechno. My doufáme, že se vám párový holíček bez kodíčku teda líbil. Docela musím říct, že jsme si ten nákupy užili po roce, viď? Užili, no. Užili a hlavně jsme našli spoustu nádherných věcí. Já musím říct, že já jsem teda nosila tentokrát Mírovi do kabinky jako divá. Já jsem se vlastně nic neskoušela v podstatě. A je možná jednu věc, jenom jo, vlastně jenom tu šatovku džínovou jsem na sebe hodila přes kalhoty. A tak Míra, ty už to máš velkou, ty to poznáš. Já to poznám, co mi bude sedět. No a Míra, i tu velikost, a Míra ten byl v kabince asi hodinu a půl, to bylo teda strašný. Ale myslím si, že jsme vybrali opravdu dobře. Tak jo, mějte se krásně, ještě jednou děkujeme za zhlédnutí. Like potěší, nezapomeňte na odběr, můžete tak učinit kliknutím na červený tlačítko odebírej nebo subscribe a zakliknutím zvonečku. Mějte se pěkně a já se na vás budu těšit příště. Ahoj! Ahoj!